Boční cesty nezná skoro nikdo, ještě pár kilometrů a jsme na hranicích v naprostý pohodě. Když na to šlápneme, zítra v nejhorším v poledne Praha. 3 týdny nádherných prázdnin, člověče. Děti se zblázní. 2 roky flikuju, karavan z druhé ruky. Slibuju jim moře. Co je zas tohle? Zas ty zelenáři. Oni to mají zablokovaný i tady. Jestli tohle není bláznivý svět. Co je nám do toho, že se někde urodilo moc rajč? My vezeme chemikálie! Zlatá Praha. Město stavěží. Město legend, pohádek a pověstí. Kouzelníků a mágů, ale také alchymistů, hledajících prošíleného císaře Rudolfa II. Kámen mudrců. Ano, a tady někde se strojil rabi lév prvého umělého člověka Golema. Karlův most pochází ze 14. století. To už je říčka Čertovka. Její malebné okolí má název Pražské Benátky. Vyprávíš se, že v hlubinách Vltavy, střežen rusalkami, vodníky a čerty z Čertovky, se ukrývá zázračný meč rytíře Brunsvíka, který podle pověsti vypluje nad hladinu
až bude v Praze nejhůř, aby je zachránil. Brum svý. Tak pokračujeme. Martino. Počkej ještě. Pěkný Brunswick. Jako prase. Paní Holanová! Pojďte si pro něj, paní Holanová! Ať se vám zase neutopí! Paní Holanová! Už byl zase pod vodou. Co by se topil? Tenkrát mu bylo 3,5. Teď je mu 7 a umí plavat. Sama jsem ho tam poslala, aby si vyzkoušel ploutve, brejle a harpunu. V moři, kam jedeme, jsou všelijaký mrchy. Teda jako všude, ne? Že by tady ne. Fakt si ho tam poslala, mami. Teď si říkala ani na krok. Taky ho přerazím, až se vrátí. Honzo, z vody domů. Nebej tvýho dětka. Paní Nekvasilová, nechcete madraci? Není ani moc děravá. Kdyby tě tenkrát nevytáhl, oni by tě ty roupy rychle přešly. No jo, jenomže váš pán přišel, až když byl Honzíček modrej. Kdo ví, jak byl v té vodě dlouho. Vždyť tady na něj nikdo nedává pozor. A kdo ho dostal na břeh? My! A nebylo to poprvé ani naposled. Já jsem při tom drahoušku utopila úplně nový boty. A myslíte, že mě někdo zaplatil? Takový krásný italky, spletený kůže. A kdybyste slyšela manžela. A po celou dobu ta nahoře nad náma, ta... Jsi hrála na piano, jen to dořekněte, paní Veselá, já se za to nestydím. Tenkrát jsme v Národním připravovali premiéru Rigoletta. Hlavní roli Lucio Ferrera. Psali o tom noviny po celém světě. Umění chce svý... Beethoven z toho vohlu. Smetana taky. Fuj. Nešlap sem. Co jsi tam les? Co jsi tom bahně hledal? Co bych tam hledal? Šel jsem se rýchat. Ujej ho. A smrdí, mami. On se učil dejchat. A zase neteče voda, mami. Proč by netekla? Protože zavřela hlavní přívod. Že když mám jít každou chvíli pryč. Ej. A táto mi řeknou, že jsi mi dostřihala úplně nový plavky. Aby jsi měla bikiny. A teď mu to řeknu, mami! Rajčatová válka vrcholí. Na hraničním přechodu Kolmár-Freiburg je provoz zcela ochromen. Akce zemědělců žádajících zlepšení svých existenčních podmínek nachází solidární podporu u části řidičů, nikoliv u majitelů autodopravy. Kilometrové fronty kamionů hodinu po hodině. Jaká pak solidarita? Stejná situace je na dalších hraničních přechodech zemí společného... To je řečí. O bezvýchodné situaci... Teď celý náklad kytek můžu hodit na hnůj, podívej! Ale když se to vezmeš politicky, tak je to naprosto špatně pochopené. Politicky, ne politicky, kdyby měli naložený náklad bejku jako já. Halo! Halo! Podal no. Obsazeno. Moment. Můj kolega má doma opuštěnou ženskou a dvě děti. Ale to mě do toho máš ten papír. Já jsem tady půl hodiny. Děti. Mám rodinu v Praze. Ať volá nebo nevolá, mě zase hníjou miliony. Rozumíte? Moment, monsieur. Moment. No, nikdo se nehlásí. Aj moment. A tátovo pyžamo? Toto můžeš nechat, prosím tě, pojď už. Kdyby jsem počkala, já ti to říkala. Nejdřív taháme věci dolů, potom zase nahoru. Nejdem dnes, pojedem zítra, no. Loni taky, jak jsme měli jet nahoru. Táta s Rudou zapadli do závěji a byli 2 dny nějaký ženský. A nebo jsou někde na fotbale a my tu musíme trčet. Vzpomeň si,
jak Sparta hrála mistrák v Bratislavě a my měli jet dědovi. Prosím tě, aspoň nemel. Tába! Andrea, byli jsme s dětma na schodech a... Jaký bloďa z televize? Tady není žádná produkce, tady jsme my. Hey, Mabel, a po tabuám. Ten kasa, a ty dnes, kochelo. Já sypám. Pět pliv, dvakrát červený. To přeci není možný, aby tady byl jenom jeden jediný telefon. Já vidím v duchu krásný pokojíček nahoře v patře, postýlku růžovou, lampičku s růžovým stínítkem. Vy byste omluvil i vola. Tak pojďte. Honzo, to je telefon, pojď. Ale musíme rychle. Hele, co jsem dostala. A od tebe nejveš pár facek. Pět gulášů, dvě polívky. No tak ten papír s tou předvolačkou. Ukáž, já ti to vytočím. No tak dělej. Ten telefon bude na mě. Diktuji. 92. Haló. Haló. U veselé panenky. Předám. Nějaká Andrea. Volám. Honza. Prosím tě, kde lítáš? My tady celý den voláme, že celý den voláme. Já jenom, že místo dneska přijdu zítra nebo pozítří, takže tu dovolenou trošku posunem, jo? No jak posunem? Zbalili jsme děti od rána, čekali. Honza. Andreo, prosím tě, jaký závěj je jako loni na Vánoce? Prostě všude plno rajčat, ve Francii, ve Španělsku a melounů. Ale žádnej fotbal, kdybys četla noviny, tak víš přece, že Sparta je na zájezdě v Jižní Americe. Dovol. Haló, tady Rudla. Neblázni, Andreo. Trčíme s Honzou na hranici, stávkou zemědělci. No, silnice je zablokovaná. Až se odtud vyhrabem, řídíme se temnou nocí dnem. Temnou nocí dnem. To byl táta. Nestalo se mu nic. Jemu? Jú, korálovi útesy! Takových potvor si nachytáš u dědečka v rybníce taky dost. Na tatínka čekat nebudeme. Máme, můžu pustit zvuk? Projekt 4 navazuje na mé předešlé výzkumy vědecké. Z vědeckého hlediska se dnes už nejedná o hypotézu. Laboratorně zpracováváme vzorky, které nám transportuje posádka. A teď říkám spát. Šup, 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 piš. Já jemu buchtičky, on kde lítáš, voláme, voláme. Od veselý panenky. Ty plavky tady, úplně nový. A ty si našetříš. Chtěla jsi něco? Já jenom jabko. Dobrou noc. Dobrou. Tady není žádný boď a prosím vás, tady se spí. To jsou fóry. Honzo. Vy jste ještě nejeli? Já jsem myslela, že... No já jsem ti přišla zalívat ty kytky. Jak jsme se domluvili. Ale ve dne ne. No, když my zrovna teď tady točíme Fausta, víš, naproti proto no. Televizi, tak jsem psala, že bychom za to... Pojď dál. No, to je Boďa, asistent. Andrá, my spolu zpíváme. Když to je škoda, že jedete zrovna ven, protože on schání někoho za Kavalírovou. Jo, zrovna scháníme za Kavalírovou. Podepsala mu smlouvu a pověla, no. Tak... Ale já nejedu. No, tak takže ty byste rád.
jsou vaše? No to je skvělý. Já už jsem myslel, že v létě nejsou v Praze vůbec žádný děti. Beru všecky. To bude dobrý. A může další. Honzíku! Tak, tohle to si sněz. Andro, kde seš, prosím tě, honem, dělej. No. Nepokecej se. Promiňte. Dělej. Máš šikovnou maminku, kdyby měla nějaký přání? Mě to tu moc nebaví. Radši bych lovil ryby. Co je? Nic, co by bylo. Díky. My jedeme na balaton. U balatonu už jsi byla? Jo, půl hodiny. Jakmile táta sedne za volant, tak furt jede. Takže když mě pošleš pohled, aspoň budu vědět, jak to tam vypadá. Takže na mě myslíš, Davide. Náhodou stater jsem ti psal a ty jsi byla na hluboký a ani ně. Protože neznáš našeho tátu. Kudy pojedeme, slibuju. Jestli vůbec někam pojedeme. Ty se mě nebojíš? Ne, já vás znám. Vy jste vodník. Jo. Viděl jsem vás v Bruselce. A nepleteš se. Vyber si jednu, ale neukazuj mi ji. Teď mi ji vrať. Byla to tahle? Mistře, rýže vás prosí, kdybyste se mohl připravit, že byste pokračovali. Tak jo. Děkuju. Tak ty nevěříš na kouzla? Maminka, jo? Říká, že u vás v bytě máte piano, o kterém nikdo neví, kdy a kdo ho tam nastěhoval. A jak si tam vzal. Po schodech by neprošlo, okny taky. Možná, že by to viděli čerti na čertovce. Pár jich tam znám. Mám si jich zeptat? Nepleťte mu hlavu, mistře. Já jemu, vy mě. Mimochodem, na to piano by se rád někdy přišel podívat. Náhodou jednou v noci jsem viděl, jak u nás pod oknama ve vodě hoří takový malinký červený plamínky. Tak vidíš, že nelžu. V létě se má člověk koupat a netočit operu. Tak co je? Můžeme? Můžem. Playback! Pochopte, my tady natáčíme, vy nás. Kdybyste... Honzo! Tato! Ahoj. Hele, to je na žraloky. Dík. Až máma dospívá, tak pojedem, jo? Davide, koukej, na tomhletom lístku krom bráchy se podepsal Jules. Je to tu stejné, jak u flíku místku, jen pozdrav, řekne se Grus. Tak mám za sebou první perný den, a vynezem. Ty napíšu až zítra, zas jedeme dál, zatím čau. Dneska jsme píchli levou přední a věci dostali spát. Jenže táta to zvál a řekl, može bych dal teď za budvar. Ode
když stále jen ve voze tlím. Vedro a žízeň, chci koupat se chvíli, což tátovi nevysvětlím. Když se nesrazí čelně s čínskou ztí, nezabrzdí. Víc ti napíšu až zítra, zas jedeme dál, zatím čau. Pohled ze Španěl, krásně zbarven, na něm toreador. Já musím s mámou zpívat Carmen, všechna sola i chor. Chybama mýma, že povahu mám tvrdohlavou. Přesto ti řeknu, že svět je moc prýma, jak u moře, tak nad Vltavou. I když někdy liďák a psí čas zaskočí nás, víc ti napíšu až zítra, zas jedeme dál, zatím čau. Davide, měj se a pozdravuj Ríšu a skloň hlavu nad atlasem. Zakresli křížky tam, odkud ti píšu, ať vím zítra, kde dnes jsem. Víš, na zemách nejsem zrovna v nej, no tak se měj. Ty napíšu až zítra, zas jedeme dál, zatím čau. Třetí objížďka, všimnul sis? Jo. A fakticky po vás zázali takovýhle rajčata, tati? No, fakticky. A kdyby jen to. Představ si plnou silnici poházenou vysypanýma melounama. Protože se jich tehdy ve Španělsku a ve Francii urodilo moc. A museli by je lidem prodávat levněji. To já bych je rozdal dětem. Ne. A tatínek by přišel o suvenír. Vzpomínka na veselou panenku. Přijel by domů včas a... A jinak ti nechybí nic? Co by mi chybělo? Není ti nic? Co by mi bylo? Je léto, je mi prýma. No, já jenže máme právě za sebou 3023 kilometrů. A ještě jsme se nehádali. Skoro svatební cesta. Mhm. Hele, tati, je zase ten danger. Co to znamená? Danger. Nebezpečí. Jaký? Co já vím. Viděla jsi v životě někdy něco krásnějšího? Thank you.
Zacházejte! Andreo, vody! Pět mil severovýchodně od Golden Bay pokračuje beznadějný zápas s požárem tankové lodě Sandra. Počet obětí není dosud znám. Ropná skvrna se šíří a zasáhla i pobřeží. Evakuace pláží a kempů pokračuje. Oblast byla policejně uzavřena. Profesore, slyšel jste? Už nám to hlásí pobřežní služba. Do 2 hodin máme to svinstvo u nás. Jste tam? Volá kapitán. Já vím, kolik let jste ten projekt připravoval. Ale dole jsou lidi. A já zodpovídám za něj, za loď. Georgie. Georgie, slyšíte? Ano. George, je mi líto. Nic se mi neříká hůř. Zastavit projekt 4. Připravte batiska v klinaření. To se snad stvo. Pierre, já vím, že mě slyšíš. Andrade, si opakujte po mně. Připravit klinaření, havárie tankeru. Ani vy, ani já nemáme právo riskovat. Teď, když se potvrdila naše hypotéza, žádný člověk něco takového ještě neviděl. Georgie, zní to bláznivě, ale jako by tady existovala forma života, kterou ještě neznáme. Něco jako prahmota. Bereme vzorky. A ta hmota se brání. Vypadá jako bláto nebo zelený asfalt. A jako by se to na nás dívalo. Teď to na mě mrklo. Možná už taky cvokujem. Objektivně je to nesmysl. Teď se ta hmota pokouší rozbít batiskaf. Bereme vzorky 9 a 10.
analýzu jsem zvědavý. Posílám vzorky 9 a 10. Georgi, máme je! My je máme! To vidím taky a neřvi mi do toho mikrofonu! Co je nám do nějakého rozflákaného tankeru? Máme šanci jít ještě níž? Georgi, jestli jsi kamarád, celý roky trvalo, než jsme něco takového našli. Metr po metru. Ale to na věci nic nemění. Znovu opakuj. Přerušte práci. Připravte batiska v kvinoření. Co se dá dělat? Georgi! Máš tam nahoře aspoň něco k pití? Kontejner vypuštěn. Souhlas k vynoření. Mají nejvyšší čas. Ano. Tady máš ten fantastický objev. Chlapi, nemotejte se nám tu, tady se na rozdíl od vás pracuje. Zrovna ty, Eliško, rybičko. Zamknou se a pečou si tu nějaký chobotničky. Tohle si tak někdo bude víct. Havárie tankeru. A George prej už balí. Taky nám nějak stárne. Vzpomeň si, jak se rval, když nám bouchnul projekt 3. Víš, že jsem to tenkrát obrečela, ale dneska už mi to vůbec nevadí. To se snad týká jen posádky. Pierre a já máme smlouvu do konce roku. Co blbneš? Nestalo se ti něco? Ne, ale šimralo to. Dělej něco. No, co já? Volej. Co? Volej. Laboratoř! Laboratoř! Únik vzorku 9 a 10! Pozor! Pozor! Uzavřít dolní palubu! Poplach! Poplach! Můžeme najít, jak vypadají. Co já vím, podívejte se na záď. Našla si je. A můžeme balit. A nemáme nic. Zatracená práce. Až se to ti dva dozvědí, tak jak jim tohle budu vysvětlovat? Tak smrdíš, no. Smrdíme všichni. Plavky, zahoď a neřvi. Tatínek se snaží. Absolutní ráj. Vzpomínáš na Karlštejn, jak nám rupla pol osa? Prostě jsme si s tatínkem vyjeli, děti. To nemůžeš srovnávat aerovku z 30. let s Renaultem. Honzo,
Tady to dej pod kolo a dávej pozor. Honzíku, pozor! Honzíku! Mami, já mám hlad. Můžeš si vybrat. Řekni si tatínkovi. Chleba a salám s příchutí nafty? Nebo naftový rybičky? A tím chceš říct co? Nic. Jenže nám tu skvěle. Jinde na pláži hlava na hlavě, že? Se mi snad jenom zdá, jako by o ničem nevěděli. Rajská zátoka, je tu muž, žena a dvě děti. Opravdu chtěla popřát všechno lepší v novém roce. Určitě mi rozuměli. Teď nás zavřou. Bundia. Bonbon. Bovia, dobrý den, sedněte si. Oh, no, my vám všechno vysvětlíme, no, že jí to vysvětlíme. No, madam, vemte si. Ano, dokument. Je moc dobrý, já jsem... Multušečku duš. Se tu nemotej, počkej. My jsme to nevěděli, že se tu nesmí kempovat, ale jak vám to mám vysvětlit, když jste se nenaučil česky? Multušečku duš, madam. Prohibido? Erotika. Jaká pak erotika, prosím vás, děti bylo 10. Jdi se oblíct. Holan. Tomu chceš platit? Za to, že se tu kompem v naftě. Adro, prosím. Za to by bylo 8 svetrů. No já vím. Dva roky šetříme na tuhle cestu jako idioti. I understand. Idiots. Sorry, madam. Vám už. A upoštora policia. Neboj se, nic neplatí, já to zařeknu. Vámož. Pozor na to. Jsem zamknul, ale co karavan? Klíčky mám. Jo. Jenže poslední jsem tam byla já a byl odemčený, mami. No, OK. Pu. Mierva, pora, šisa, balaš! No dovol, za tahle situace přece tě neopustím. Děti, sedět, čekat, za chvíli se pro vás s tatínkem vrátíme.
Limonáda pereš. Vámoš. Kámoš. Dej to sem, ty. Evi, tady máš pohled a zatím napiš Davidovi, jo? Evo? Děkuju, to zaplatil ten policajt. Yeah. Tak. A máme po mamince a po tatínkovi. A budem tu až do smrti. A ty, tu budeš pást kozy. No. Neřvi, to byl takovej fór. Myslíš, že si naší maminku někdo někde nechá? Že to hlásilo rádio. Co pak rozumíme portugalsky? Řekni, že jsme žádný cedule se zákazem vjezdu neviděli. Jestli tam teda vůbec nějaký byli, bych ráda věděla, kde byly ty cedule, prosím vás, můžete nám říct. Ještě by měli platit oni nám, že jim v moři ztroskotala tanková loď. Multi eškudoš. Nemíjím. Mede, mám slovo. Podívejte se ty nohy, to nejde umejt. Ty tu neseď a ukaž se jim taky. Prosím tě, co by na mě viděli, Andreo. Pochop, že nemá s policií smysl se hádat nikde na světě. Teď budou 2 hodiny sepisovat protokol a my máme děti někde v restauraci. A mezi tím nám někdo vykrade karavan. Hanna Oulan. Milý Davide, jestli se vůbec ještě někdy uvidíme, tak já teda jdu. Jestli tu chceš sedět, seď si. A od našich to schytám já. Kdo by nás vyhazoval? Posadil nás sem policajt. Já nic neudělal. Honziku! ~36 gramů. To je všechno, co vám zbylo ze vzorku 9 a 10. Zelená a modrá hmota seškrábaná z výška kontejneru. To vypadá jako okenní kit. Tmel. Masná hlína, která se dá tvarovat. Ale ta hmota mluvila. Reprodukovala slova. Pohybovala se. Reagovala na elektřinu. Vytáhli jsme z hluby něco, z čeho začíná mít strach.
No ne. Poplach, poplach. Co tam máš? Honzíku, co děláš? Je to něco jako formela. Hejbá se to, už mě utek. Hejbá se to, jo. Poblak. Poblak, poblak, poblak. Formula smrdí jinak. Tohle je víc hedvábu, hladký, krásně matlavý. Třeba je v tom nějaký trik. Něco to musí pohánět, že to lezlo a mluvilo. Koukala ses někdy do hodinek, tam je taková úplně mrňavá baterka. Jenže v tomhle nic není. Leze to, neleze. Kdo ví, co se nám zdálo? Víš, co jsme dělali ve škole s formely my, paňáky, kytky a zvířata. A to má být co? No, chobotnice. Chobotnice nemají chobot, ale děsný chápadla. Takovýhle. Radši plácejí kytky. Modrý kytky jsou. Viděli aspoň jo. Nejezdit sem, tak jsme mohli s tátou a mámou chodit na třešně k rybníku. Myslíš, že ty policajti zavřou? Spíš tebe, že se bral tátovi z mrazáku pivo. Hele, teď se to hejblo. Jsem strašnej modrý chobotničák. Tady pořád lítaj. Co by nelítali? Jsou to zvědaví drackové. Tak, a na hlavu dostaneš mušličku. Tam mu bude slušet. Ten nápad. Tady jsou taky hezký. Já dám jí zelený tuhle. Co to z nás udělali? To přece chobotnice. Jo. Mít tak křídla. Pič! Pič! Ty tvý ubojí fóry. Jaký fóry? Jaký mý fóry? Tvý ubojí fóry. Kde je moje zelená? A kde je můj modrej? Tady. Vidíš to, jo? Vidíš? Vidím. Ona mě mrká. No, co jsem ti říkal? No, co jsem ti říkal? Jsem strašný modrý chobotničák. A mluvěj, ne, že ne. To mě podrž. To je senzace. Ta ti bude slušet. Ano. Opatrně. Někam je musíme zavřít, aby nám neutekli. Však budeme slavný, mluvící chobotničky. Vezmeme si je sebou do Prahy. Co je strčit do téhle tašky? Do té tašky ne, do mrazáku. Ne, do mrazáku ne. Co je dát mámě do postele, aby se lekla? Veze po deku a uá, chobotnice. No? Honem. Nahoru lečte. Tak. Takže au, pardon. Já nemůžu. Dovolíte, prosím. Au, hop. Honzo. Jau. Odemkněte, no, slyšíte? Modré, otevře! Zamykáte, nechte toho! Voda! Na tvůj chobotničák. Já to říkal, udělej si kytku, ale ty ne. Tvá zelená ne. My si je uděláme a oni takhle. Držím, buďte bez obav. Modrý drží dveře, ale zelenou nevidím. Něco mi podej, nějaký klacek. Neblázni, budou se nás bát. Já toho mýho modrýho šťouchnu.
Vyblázněte, budou se nás bát. Třeba popoleze a ty dveře pustí. Ne, ne. A... Stalo se něco? Ne, akorát tak divně to lechtalo. Chápeš? Je. Úplně nesmyslný mrňavý chobotničky, který si sami uplácáme a v ní se hejbají a koukají. A mluvěj a lítej z nich blesky. To mě teda vysvětlí. Co já vím, třeba jsme něco řekli, nějaký kouzelný slovo, třeba abrakadabraka. Co tu děláte? Naš. No, vy jste nám dali. Proč jste na nás nečekali, co? Jestli řekne, že jsme pili pivo. Děti, poděkujte tatínkovi, máte po prázdninách. Tím chtěla říct maminka co, tati? Že musíme jít pryč, jen co vyhrabem auto z písku. Asi by nás něco sežralo, nebo co? Ne, tady já nebudu. No co tam koukáš? Vezmi si židle a šup šup. Honzo, přines další koberečky, hodíme je pod kola. No jenomže... Jaký jenomže? Jenomže jsou tam chobotničky a držej dveře. Chobotničky držej dveře a vařej si guláš. A příště si vem něco na hlavu, ty. To snad kdo pořád pouští tu vodu. Tady nejste v Praze. Nebojte. Žádná. A jsou pryč. Daleko být nemůžou. Mít chřídla. No, proč nám je ty děti neudělá? Co se na to vykašlu? Jsou to taky tvoje děti. Evo zpátky, slyšíš? Pomoz má mě. Honzo! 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 Honzíku! Jsme přeci chlapi. Podívej se. Támhle se na nás koukají policajti. Čekají, kdy odjedem. Pár halířů ještě máme. Popojedeme o pár kilometrů dál. Ale říkal jsi, že spolu budeme chytat ryby. A jsou to chobotničky. Tam budou ještě lepší. Žádný moře zničený naftou. Celý pobřeží plný krásný čistý vody. Miliony chobotniče. Jenomže žádný. Už nebudou takový. Ale to víš, že budou. Honzo, Honziku. Pobřeží plný krásný čistý vody, slyšela jste? No, pár halířů ještě máme. Andreo! Přidejte. Zatracená práce. To chce šutr, pořádnej šutr. Raz, dva, tři. Spojka, plyn, prostě to chce trochu citu. To není nákladák. Já ti to někdy vysvětlím. Co bych chceš vysvětlovat? Prohrabala se s pískem na tvrdý spodek. No a taky to chtělo chlapa, aby pořádně zatlačil. Viď? Teď. Teď to bude. To už jsme viděli nejmín 10krát. No. Vzorky 9 a 10. A kde jsou? Někde v moři.
díky letáctví laboratoře, která nechá uniknout kila myslící vysoce organizované hmoty. Zbylo na mizerných 36 gramů. 36 gramů 53. No prosím, tak 36 53. To už snad není tak zásadní rozdíl. Eliško, rybičko. Ale i těch 36 gramů 53, jak radšte vidět, žije. A má se docela k světu. Reaguje na sebe menší podráždění. Ty nejslabší elektrické impulzy. Podívejte. A kdo nám zaručí, že to v moři nezačne potápět lodě? Nebo napadat lidi? Pro jistotu informujte policejní stanice na pobřeží. I pobřežní hlídky a lodě. Ale opatrně, nevíme nic. Nesmí vzniknout panika. Proč 4, mluví George. Kde jste teď, Ziggy? Vracíme se. Právě jsme přeletěli Kaškajš. Hledat dva sáry modré a zelené hmoty ze vzduchu je nesmysl. Buď je zničila ropa, nebo jsou zpátky v hlubinách. Odvolávám pátrání. Konec. Kdyby tam byl atomový výzkum, to bych chápal. Takovýho spěchu. Do půl hodiny pryč. To tam snad budou lovit příšeru z Loch Nessu. Říkali nějaký vzorky z moře. Ale nic se neděje, rodinko, klid. Panenku, pro štěstí jsme naštěstí neztratili. Nádherný prázdniny před náma. Holka, na tebe taky dojde. Co si tam čmáráš? No co si máš co čmárat do úplně nový mapy? Já jen tak. Že aby jsme nezapomněli, kde jsme byli mami. To ti chválí. Děti sem budeme jezdit každý rok 5krát. Na jaře, v sobotu, v neděli a ve středu. Vždycky si našetříme 10 000 škůdoš na pokuty policajtům. 7 ob. Kdyby ses nehádala, mohlo to být za 3. To je skvělý. Takže za všecko můžu já, jo? Tu ceduli se zákazem vjezdu jsem přehlídla taky já. Auto jsem zahrabala do písku taky já. Promiň, promiň, vyhrabala si ho ty. Třeba se rozmnožejí a my se sem jednou vrátíme. Přetal si pár chvíl a pustil do čertovky. To by kluci zírali. A Kouča, mluvící chobotničky v Hltavě. Mohli by nám napovídat. Pst. Ne před našima. Ne před dětmi. Já se nehádám. Snad mám taky právo říct svůj názor. Stejně by ti nevěřili. Řekli by, že si myslíš pohádky. Tam! Tam dole, předvedu! Požár tankeru Sandra nebyl dosud uhašen. Víme. Boj, neznámí pachatelé se pokusili odnést z Mnichovské galerie díla Miro... Lepší. To mi prázdniny. Jo, vybírat pokuty, to jo. Ale starat se o to, aby lidi věděli, kudy se dostat k moři, to ne. Proč tak pro
furt se brzdíš, podívej. Tohle není náklad, jak už to jednou pochop. Čurves. Hele, tuhle opici si přivez z Milána. Abys nezapomněl, že tam byla mlha a museli jste tam přespat. Pak si ji dal dětem na hraní. Stejně je to zvláštní. Dokud si jezdil dálkový trasy s dětkem Beránkem, co má 5 dětí, nebylo nic. A s tím Rudlou Fárou... Prosím tě, co máš proti Rudlovi? Nic, je svobodnej. Když zůstaneme na Cínovci u nějaký ženský s nákladem buráku, protože naledí, prosím, ale že tam musíš zůstat ty s ním, to nechápu. Jo, zapíchnutej tahač i s bednou ve škarpě. Víš, co by to znamenalo, kdybych ho tam nechal? Mami, když o tom psali v novinách. Černý kronice. No. Tu si můžeme předplatit. To mi vysvětlí, že kudy jedete samý pružihy. V Kolíně vystoupí Rýn ze břehu, v Turecku je zemětřesení, pak ti pošle pohled nějaká Fatima. Z dispečinku. Protože jsme si tam zapomněli rezervu. A jmenuje se Růžičková a bydlí ve Strašnicích. A v Istanbulu je ve výsadce. A je jí 50. Tohle to je opravdická nádhera. Děti, podívejte se. Vzpomínka na hospodu u veselé panenky. To stávkovali zemědělci a náš nebohej tatínek, po kterým házeli melouny a rajčata tam, zůstal s Rudou Fárou a naloženým tahačem 2 dny. My jsme na něho čekali. A já jsem upekla štrůdl s voříškem. Víš, co s tím krámem udělám? Andreu, neblbni. Teď neblbnu. Blbá jsem byla předtím. Co šilíš? Honzo, neblázni! Vrať se! Honzo, zabiješ se! Honzo! To ti na tý náně z motorestu tak záleží. Na jaký náně z motorestu? V té panence bylo schovaných $100. Co? Andreho, potřem! Teď už je pozdě. Slyšíte ty cikády? Cikády. Trochu smetiště, ale jinak je tu krásně. Vždyť jo, tati. Tak, hele, spát. Dobrou. Hoziku, na. Dobrou noc. Dobrou. Tak čau. Na benzín zpátky Ahoj. Ještě máme. Cestou sem jsme tankovali 7x nebo 8x? 10x. A to nezapomeň, na poplatky na dálnicích. Dovolená mezi pixlama od konzerv. To jsi vybral skutečně skvěle, Tenke. Všude jde platí. A jsou tu myši. Ale prosím tě, kde by se tu vzali myši? Voda taky neteče. Cože? Určitě se zase nemyl. To je naposled, co jsem s tebou někam jela. Až se vrátíme do Prahy, můžeš se rozhodnout, jak budeš chtít. Klidně se můžeš nastěhovat k tomu svýmu Rudlovi. Stejně je ti milejší než já. Fotbal taky. Ale děti si nechám. Teď je to nesmysl, ta nádrž byla ještě ráno plná. Jaký děti? K jakýmu Rudlovi? Teď jsou to taky moje děti. Eva i Honza. Andreo, co ti zas?
Vzpomeň si, jak jsme se poprvé potkali. Vystřelil jsem ti kytku ve střelnici a koupil turecký med. A na pivo jsem ti musela půjčit. Andreo. Nechaj na mě. Ty tý báječní prázdniny. To chceš spát venku. Andreo, Andreo! Stávej, brácha, stávej! No, stávej! Podívej se! Voda, sůl, moc dobré, slzy, mňam. Znáte to? Ne. Modrej, neboj. Já nevím, jak se jmenujete, ale to je jedno. Já jsem Eva. Evi. A to je Honzík. Honzíku. Jdeme do Prahy. Tam je řeka Vltava. Moc vody. U dědečka je krásný rybník. S čistěnkou vodou. Vodou. Voda. Co mi říká, ten minulý záběr ještě jednou. No, mám to i na infra. Podle barvy. Podle barvy a struktury je to organického původu. Milé, pípá to, pipi. Tu je máma, tu je les, to je táta, to je pes. To je neuvěřitelné, co se všechno děje. Musíme večer zapít. Všude dobře, doma nejlíp. A já. No jo, ale co tak brzo? A neveselý, viděl jste? Platím! Koho jsem teď viděla? Holanovi. Holanovi? Tak brzo, že by bourali. Auto je celý a Holanka má nový šaty.
Paní Veselá! Paní Veselá! Paní Veselá! Vracejí se vám sousedi! Nic nahlas, neslyším! Že se vám vracejí sousedi! Tralalala! Ježišmarja! Takový tu byl rajský klid. To jsem říkala, už je zas fakt baba. Jaga. Na to seš ještě moc malá, aby se spletla mezi dospělí. Prý odpoledne. Je to možný. Už zpátky. Ty taky. Co ten pitlík s vodou? Nač si teď potřebuješ pitlík s vodou? Na pokusy. Na pokusy? Říkali jsme si s mužem. Taková dálka. Takových kilometrů. Takových peněz. Ale co? Děti to potřebují. Jsou jako bledule. Celý rok se o ně nikdo nestará, tak aspoň o prázdniny. No, ale vy jste se tam ani neohřáli. Povinnosti to víte, divadlo nečeká. A ty krámy tady taky. Vy jste ve miláčku ani nemohli začít hrát. Něco novýho, paní Veselá? Ne, děvenko, nic. Jo, pak se stav máte u nás poštu. No, teda poštu. Pár upomínek. Jo, a říkali jste, no, že vám museli vypnout telefon, když už jste dvakrát neplatili. To byl nějaký omyl, paní Veselá. Co je? Ahoj, kluci! Ahoj! Ahoj, Honzo, kde se to bereš? Přijďte k lávce, něco uvidíte! Co to je? To jsi nám přivez! Ahoj, Davide. Ahoj, Evo, poslal jsem ti pohled. Na tobě taky. Spočítal jsi vůbec? Díky, na to ještě stačím. Co to tam Honza má? Evo, co ty vaše krámy tady? Ty je chceš pustit do čertovky. Co když uplavou? Nejdřív jenom modrýho. Vážu ho na nylonovou šňůrku. To určitě, zelenou si pust. Ale modrý je můj. Jakej umyl. To povídej madam Butterfly. To vysvětlím. No? Vzpomínáš si na ty pruhované plavky, jak se nám líbily v domě módy? Jo, jak jsem ti řekl, že jak budeš vypadat, tak zebra přešla na zem. No, taky si koupila Darina. Jenže jí byly malý a mě akorát tak řekla, že by je se mnou vyměnila za takovou fialovou kabelku, ke který stejně nemám boty. No a pak přišla a já, to jsem ještě ty peníze na ten telefon měla. Ty plavky byly taky akorát a řekla, že by je se mnou vyměnila za takový bežový komplet, ale že bych musela něco přidat, protože je celý počitý. Ty někam jdeš? Jo, na pivo. Vyměnit tohleto tričko s dětkem Hanouskou za jeho hacafrak. Tak čau. Počkej, to nás tady necháš s těma krámama? Doma! Brother! Voda! Zbláznili jste se, co to děláte? Evo učí Honzíka, sypte dolů pro věci. Co to máš, ukáž? Ty se to hejbe! Pod tou máme! Mami, prosím tě! Zkoumejte si něco jinýho. Mami, ne! Ne, mami! Modrý! Ona sem teče. Ta voda mě nechutná. A je po všem. Teď uplavou. Chtěl jsi je pustit do čatovky, chtěl. Ale je na chvilku, na špagátku. Třeba ještě chytíme. Co nám to ty děti naslibovali? Fuj! Moře fuj, tady fuj, výlet fuj. O, cítíte to? To velmi chutná, že ano, že? O, to světlo, velmi příjemné. Asi se nabiju. Přidám se. Honzo, Evo, kam letíte? No co ty věci?
My se hned vrátíme, mami. Děti nás hledají. Vidíte, já vám říkal, že se o nás budou bát. Modrej, zelená, ozvěte se. Říkali jste, že něco uvidíme. Tak co je? No jo, jenže znáš naší mámu. My jiskříme, cítíte tu sílu. Oh. Ale děti se nás budou bát. Řetěz, co jste to provedli? Prám, podívej, prám! Davy do lodě! Kde máš dědu? Kde asi? Tady byly strašidla vždycky slušný, ne takovýhle příšery. Počítej se mnou, mrtli. Jeden bezhlavák, vonivej pes, strašidla ve sklepích, bludičky. Dobře, no, bludičky. To bych rád viděl. Bludičku uplácanou z hlíny. Hrnce umíš, tak plácej hrnce. Cizinci přijedou a odjedou, ale pro hrnce si sem chodil ještě vodník, který ho pamatoval pradědek. Pohádky. Ale krásný. Nechte ho. No. Máte pravdu. Je to šmejd. No a je to. Honzo, ty víš, jakou bábu mám doma já. Ty máš krásnou ženskou. Kdyby prodávala na rohu zelenině, tak je všecko jiný. Ale chce zpívat v národním, tak zpívá. Chodí ti za jinýma, nechodí. No a žena tebe občas žádlí. No, to je v pořádku, jsi chláp. Ještě jednou dokola, pane Fejfar. Jenomže mě štve, že... Co tě má co štvát? Vykašlej se na to, Honzo. O děti se ti stará. Máš je jako ze škatulky. Dědo, dědo, lodě! Kdo umí plavat do lodí, kdo neumí domů? Jo, voda, to je živé, řetě, saprt. Dětka, rychle, nekvasil se utrh. Eliášovi ohně! To je jako bouřka. Jenže obrácení. To je co, pane učiteli? Úkaz, který se naposled objevil nad Prahou společně s Hejliovou kometou. A věstil povodeň a zemětřesení. Luď! Já mu tebe panáka, ty vole! Nebráč, jestli je vzala voda, tak už jsou někde v Holešovicích. Ty brečíš taky. Uvidíš, že se vrátěj. Zeptaj se, kde je kampa. To utáhnem. Náš táta! Honzíku! A zítra jdete k dědovi. Zelená, jste tam! Krásná houpačka! Blízkněte si.
když já nevím. Zvu vás na večeři. Ano. Co tomu říkáte? Výborný jídelní lístek, pochutnala jsem se. Pane? Pojďte, posvítíme si na cestu k dětem. Prosím. Nevím, hodí se to? Hodí, když se tak krásně nabitá. No tak nabitá jsem, ale já jsem ještě opravdu nikdy. Na to. Ale. Už zase Eliášovi ohně. Furt v ohně. Dejte mi radši ještě svaknout. Dětku, pojďte si to vyprobovat. Teď vám to neutrhne ani čert z čertovky. Díky, Mulinku. To je tím, milý zlatý, že nejseš odsáď. Že se sem jenom přistěhoval. No jo, ale před 20 lety. To je to. Vltava chce svý, abych mohl povídat. Tady pan učitel taky. Tomu tu jeho pramičku spravuji už 40 roků. Jenomže dvě schnily, tohle je třetí. Dobrou noc, pane Nekvasile. Nastupte si, já vás cestou vyložím, kluci. Fakt je ten, že se tu dřív dály divné věci. Ale od doby, kdy se zastavilo velký mlýnský kolo, až teď. Tak, dobrou noc, pane učiteli. Dobrou. Dobrou.
pak, kdo se tu nenarodil? Monstrum pitomý, ohavný. No najednou ti vadí. Ten klavír tu stál vždycky. Ještě než jste sem přistěhoval. Tvoje tradice. Vždyť se tu nedá chodit. Vždycky se každý o něj bouch. Ty taky. Půlnoc. To snad ještě bude zpívat. Ty klidně spí. Ty ses tu narodila jako maminka. Já ne. Teď chápu, že to straší. Na čertovce. To je ten dům. Dobrý večer. Promiňte. Tady to není, musíme víš. To jste to zas natáhli. Co jsme natáhli? Lezou nám ze zdi chobotnice. Co? Už nepí. Ale tudy ne, víc doleva. Teď už bys tam ale měl jít. Říct je štěr na jednu. Ale... Tak jdi. No. To snad není pravda. Praštil do zdi a... Mámo, dělej něco! Píšiš, mámo! Co tam děláš? Ale kam? Tecář, teď tě dávaj zas k sobě. Co tady strašíte? Žeňte do postele. Pane Holen, ještě, že jste se vrátili. Stoupačka praskla, děsný vody. Prosím vás, pomozte. Tak pojďte. Tady je všude strašná voda. Poslouchej, Honziku, a co ten rybník u dědečka? Pojedeme k dědovi. No, co říkáš? Pojedem. Je, k dědovi. Ale v dalším filmu. Ten děda, to jsem já. Tak ahoj, děti. Jaká byla cesta? Otrava, co? Ani ne. Docela legrace. Thank you.
tohle je ten rybník. Fuj, fuj. No, co jste tam měli v té bandasce? No, co jste to tam vylejvali? Honziku. Úplně mrňavý chobotnice. Chobotnice? My ti to vysvětlíme, jestli to pochopíš.